Radši byl imortál. Mortál známe, ještě imortál. To nám padnou na jednou paragon? To jste natočili, hned mi vás označili za cheatery. Jo? Kdo? Jo, prozera. Ještě taky dvojitý úmrtí ještě nebylo, víc nikde. Jednotný bylo, že jo? Ale dvojitý, jako že by se oba dva umřeli. Nebylo, no. Tak aspoň to je vyfocený.